Hostem ve vysílání je europoslankyně za Piráty Markéta Gregorová. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne vám i divákům. Jak vnímáte návštěvu ukrajinského prezidenta? Nakolik z ní byla patrná ukrajinská snaha ocenit zemi, která ji bezvýhradně podporuje, a nakolik zajistit si další podporu, ať už diplomatickou nebo tu praktickou, ve formě dodávek zbraní? Já si myslím, že v tom spektru zemí, kam prezident Zelenský teď cestoval, což bylo Bulharsko, pak Česko tedy teď a potom Turecko, tak se Česko trochu vymyká, protože přeci jenom Bulharsko i Turecko neměli v poslední době, no v posledním roce, zcela pro ukrajinskou politiku. Naproti tomu Česko je výrazně pro ukrajinské. Takže se domnívám, že z části ta symbolika nešla přesně vůči nám, protože všichni ví, a i Češi ví, i prezident Zelenský ví, že Češi podporují Ukrajinu. Myslím si tedy, že to byla návštěva veskrze praktická, a to jak směrem k tomu možnému členství v NATO, respektive té podpoře ve Vilniusu, tak samozřejmě i k debatám o výrobě nebo třeba i opravě zbraní. Vím, že Voxpot například informoval o tom, že určité tanky T-64 by mohly být opravovány v České republice. Takže se domnívám, že ta praktičnost tam byla ten hlavní prvek. Česko ohlásilo další pomoc Ukrajině, pošle útočné helikoptéry, velkorážní munici a také pomůže s výcvikem pilotů na letouny F-16. Nakolik v tomto můžeme být příkladem pro ostatní země? Protože třeba právě na průtahy s výcvikem pilotů si ukrajinský prezident stěžoval. Já se domnívám, že v tomhle můžeme být velkou inspirací. Vím také, že tyhle debaty byly vedeny s dalšími zeměmi a že piloti se budou trénovat za pár měsíců i třeba ve Velké Británii, takže množství zemí Evropy nějakým způsobem participuje. Zároveň samozřejmě záleží na tom expertním zázemí dané země. Pokud se ta země na to nesoustředí, pak nemá smysl, aby přispívala výcvikem, ale aby právě třeba přispívala technikou nebo financemi. Tudíž si myslím, že můžeme být inspirativní v naší pomoci Ukrajině, ale ne nutně v tom, jak konkrétně vypadá, protože každá země má jiné silné stránky. Další věc, státy Evropské unie a europoslanci se dohodli na podpoře výroby munice v Evropě v rámci urychlení dodávek Ukrajině. Unie do ní investuje 500 milionů eur. Unie mluví o rekordně rychlém rozhodnutí, nicméně je to rozhodování dostatečně rychlé? Nebylo by potřeba směrem k Ukrajině jednat ještě rychleji? Já jsem byla u těch jednání v Evropském parlamentu, když se právě tady ten návrh regulace projednával, a musím říct, že je to opravdu bezprecedentně rychlé. Ono to možná zní jednoduše, prostě vezmeme nějaký balík peněz a podpoří se určité evropské firmy, aby vyráběly více nebo intenzivněji a podobně. Ale pořád se bavíme o změně legislativy, o obří částce peněz a také o tom, že nechceme v tom mít určitý demokratický deficit. Jenom protože potřebujeme pomoc Ukrajině, tak nemůžeme odsunout stranou úplně všechny techniky a metody transparentnosti a podobně, protože potom si akorát zaděláme sami na mnoho problémů do budoucna. Pokud by například hrozilo, že ty peníze nebudou dostatečně kontrolovány a následně budou zneužívány, tak to ještě víc naopak Ukrajině uškodí, protože třeba bude očekávat nějakou munici a ta munice nebude přicházet, protože ta firma, co to měla vyrobit, tak to prodala následně někomu úplně jinému. Takže já si myslím, že ty kontrolní mechanismy v té regulaci jsou extrémně důležité a bylo důležité jim věnovat alespoň ten minimální čas, co jsme jim věnovat mohli. Dohodu ještě musí potvrdit plénum Evropského parlamentu. Čekáte tady nějaké obtíže nebo spíš hladký průběh? Domnívám se, že mimo extrémní spektrum v rámci Evropského parlamentu, takže to bude hladce schváleno. Viděla jsem to na těch vyjednáváních, že většina frakcí Evropského parlamentu byla pro, samozřejmě s těmi dílčími připomínkami k té transparentnosti a podobně, ale byli pro. Dnes se také při těch jednáních v České republice diskutovalo o vstupu Ukrajiny do Evropské unie. Jak na tohle pohlížíte vy? Měla by Ukrajina při těch přístupových rozhovorech dostat nějaké úlevy, nebo by se s ní mělo zacházet jako s každou jinou kandidátskou zemí?
Domnívám se, že mezi členstvím v NATO a členstvím v EU je velký rozdíl především v tom, že členství v EU se skutečně pojí s velkým objemem zodpovědnosti a povinností a reforem, které je nezbytně nutné implementovat. Sjednotit tu evropskou legislativu s tou národní legislativou je prostě strašně moc práce a nemyslím si, že jakékoliv úlevy v tomto by pomohly komukoli a už vůbec ne Ukrajině, protože pokud by Ukrajina vstoupila do evropského tržního prostoru a obecně evropského i hodnotového prostoru bez vyřešených určitých reform, tak je možné, že jí to naopak ekonomicky i společensky extrémně poškodí. Viděli jsme na příkladu Řecka před mnoha lety, že když lhalo z hlediska přístupu tedy k euro ohledně některých svých naplňovaných podmínek, tak na tom následně trpělo nejenom ono, ale i celý zbytek té eurozóny a tohle platí i pro tu evropskou legislativu a ty země, co chtějí přistoupit. Tudíž myslím si, že to nejlepší pro všechny je, když se k nám bude Ukrajina přibližovat skrz ty reformy tak, jak byly nastavené pro všechny. Ještě jedna věc, na Ukrajině už působí čeští podnikatelé, dalších 30 jich tam zamíří už příští týden s vládním zmocněncem pro rekonstrukci Ukrajiny Tomášem Kopečným. Jak velkou příležitostí je a bude pro české podnikatele právě obnova Ukrajiny? Už se o tom právě na úrovni, pokud vím, ministerstva průmyslu a obchodu, ale i ministerstva zahraničních věcí, tak vedou intenzivní debaty a vím, že množství českých firem a podnikatelů jsou připraveni se velice aktivně podílet na obnově Ukrajiny. A domnívám se, že množství z nich jsou velice šikovní a že když dostanou tu správnou podporu a budou schopni tam jet a řekněme, znovu vybudovat Ukrajinu, tak, že budou velkým přínosem a myslím si, že pokud jsme se na začátku bavili o té inspiraci, tak i v tomto budeme nějakou inspirací moc být pro zbytek Evropy i světa. Říká europoslankyně za Piráty Markéta Gregorová. Moc vám děkuju, hezký den přeju. Já vám také, mějte se krásně, naschledanou.